Příjemný den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího vysílání Strakonické televize. Po prázdninách se do škol nastěhovali stavbaři. Nultý ročník kulturního festivalu Strakonice nejen sobě se vydařil. Strakoničtí házenkáři se snaží probudit v dětech větší zájem o aktivní sportování. Školní prázdniny jsou již sice minulostí, ale podívejme se, k jakým stavebním změnám během nich došlo v některých strakonických školách a školských zařízeních. Určitě největší stavební úpravy zažila o letošních prázdninách základní škola Dukelská, která marně na dotace čekala více než 10 let. První takový žádosti začaly chodit v roce 2003 od nás, ovšem až do teďka žádné dotace nebyly, pořád se to odkládalo, peníze nebyly, takže jsme tam žili tak, že se už nakonec nedali ani otevřít okna, že jo, zatejkalo tam všude a už to bylo takový na rozhraní možnosti tam vyučovat. Hned na začátku letních prázdnin se do panelové budovy z roku 1982, určené pro žáky prvního stupně, nastěhovala stavební firma. Dělala se fasáda, to znamená zateplení, výměna oken a nová střecha. Náročnou rekonstrukci zvládli stavbaři podle plánu během dvou prázdninových měsíců. Spokojenost je, samozřejmě máme krček, ten byl loni, máme teď tuhle tu budovu. Myslím si, že firma neodvedla špatnou práci, umožnila nám hned od 1. září začít vevnitř pracovat. Teď se dodělávají ještě venkovní určitý věci, ale to bylo v původním projektu, takže si myslím, že určitá spokojenost určitě je. Nezahálelo se ani v jiných školách a školských zařízení. V základní škole Františka Ladislava Čelakovského v ulici Jezerní byl nainstalován nový výdejní pult ve školní jídelně. Mateřské školy Spojařů a AB Svojsíka byly přes prázdniny zatepleny a v obou budovách vyměněna okna. V mateřské škole Holečkova byly zase osazeny zpětné klapky na kanalizaci. Celkové náklady na realizaci těchto akcí se vyšplhaly téměř na 16 milionů korun, které byly pokryty z městského rozpočtu a z dotačních titulů. Nultý ročník několikadenního kulturního festivalu Strakonice nejen sobě, na kterém se v nebývalém rozsahu podílela současná strakonická kulturní scéna, je za námi. Přes počáteční skepsy samotných organizátorů je možné konstatovat, že se vydařil. Hlavním pořadatelem unikátního projektu Strakonice nejen sobě byl Sunshine Kabaret, který se postaral o celkovou dramaturgii a po dobu 4 dnů koordinoval veškeré kulturní akce festivalu na území celého města. Vždycky to může být lepší, než to bylo, ale myslím si, že nad očekávání se podařilo, ten záměr se podařilo naplnit. Hlavně teda musím říct, že díky i počasí, aby jsme byli upřímní, protože kdyby nevyšlo počasí, který skoro na minuty před začátkem Elbendu se najednou vysvětlo sluníčko a téměř po konci festivalu zase začalo pršet, takže myslím, že to bylo obrovský štěstí. A samozřejmě taky díky všem vystupujícím, kteří přistoupili na tuhle bláznivou myšlenku a šli do toho prostě bez nároku na honorář a podpořili vlastně tady tu myšlenku. Myslím, že ty výstupy z toho budeme moc ocenit až třeba během týdne, dvou, možná i roku a uvidíme, co z toho všeho vznikne, protože jak jsem tady pobíhal po tom festivalu, tak jsem viděl, že vznikly nějaký nový kontakty mezi lidma, kteří o sobě do té doby vlastně vůbec ani nevěděli. Já věřím, že z toho něco vznikne. Což byla vlastně ta myšlenka nejen prezentovat, co se tu děje, ale propojit tu scénu tím, aby začala fungovat ta synergie a mohly se ty spolky i jednotlivci posouvat dál ve spolupráci vzájemné. Na čtyřdenním festivalu se na 17 místech ve městě představili divadelníci, rockové kapely, pěvecké sbory, fotografové, literáti, výtvarníci a folklorní soubory. Průběh festivalu Den po dni natáčeli mladí filmaři z Ken Production, jejich záběry v naší reportáži také využíváme. Co mě ještě strašně potěšilo, když jsem v sobotu někdy jsem k večeru, už jsme se trošku zastavili, věděli jsme, že už všechno jakoby funguje a s někým jsem se bavil o tom festivalu a najednou jsem sám se
sám jsem si uvědomil, že vlastně celý ten festival jsme naplnili jenom lidi ze Strakonic nebo lidi ze Strakonic a z okolí. Já myslím, že málo který město se může pochlubit tím, že by tady mělo tolik spolků a tolik aktivit, které tady jsou. I když se může zdát, že tomu třeba okolnosti často nepřijou, a přesto ty lidi to dělají. A musím znovu poděkovat všem, kteří se podíleli na té organizaci, těm, kteří přišli a vlastně ukázali, že to někoho vlastně zajímá, všechny tyhle ty věci. A samozřejmě poklona všem, kteří vystupovali bez nároku na honorář a byli schopni překousnout i to, že jsme nebyli schopni s našimi prostředkama zajistit produkci a organizaci vlastně na nějaké úplně profesionální úrovni, ale věřím, že nám to odpustí nakonec. Pořadatelé jednotlivých akcí odhadli, že festival navštívilo asi 4,5 tisíce lidí. Což si myslím, že je úžasné na Strakonice. A na tu počáteční skepsi, která, musím se přiznat, že i já jsem pár dní před festivalem byl smutný a nevěděl jsem, jestli to dopadne nebo nedopadne. A jsem rád, že to dopadlo takhle hezky a říkám, nepodílet se na tom tolik lidí, kteří opravdu do toho šli zadarmo a přišli se na ně samozřejmě podívat jejich kamarádi, jejich sousedi, tak by se takováhle akce nikdy nepodařila bez těch vystupujících. Nikdy bychom to udělat nemohli. Nultý roční kulturního festivalu Strakonice nejen sobě úspěšně skončil a jeho pořadatelé nyní zvažují, že by se mohl ve Strakonicích konat každé 2 roky. Mateřské centrum Beruška je nezisková organizace, ve které maminky s dětmi mohou smysluplně trávit svůj čas. Letos od jeho vzniku uplynulo už 10 let. Mateřské centrum Beruška svou rozmanitou činností posiluje především nezastupitelnou úlohu rodiny při výchově dětí. V roce 2005 ho založilo asi 5 nadšených maminek, které se někde chtěly scházet se svými dětmi. Tehdy bylo mateřské centrum otevřeno pouze v dopoledních hodinách, ale to už se dávno změnilo. V dnešní době fungujeme i odpoledne, nabízíme maminkám semináře, nabízíme cvičení pro nejen pro maminky, ale i pro seniory, nabízíme hlídání dětí, příměstské tábory a prakticky máme otevřeno skoro celý den. Podle statistiky, kterou si v Berušce vedou, navštíví mateřské centrum ročně 8,5 tisíce lidí. Jedná se o maminky s dětmi, ale také o tatínky, babičky i dědečky. Naštěstí se kapacita mateřského centra po přestěhování do bývalé základní školy v Lidické zvětšila. Tyto prostory jsou pro nás dostačující, jsme za ně moc rádi. Zvětšující se zájem o činnost Strakonické Berušky staví před její sedmičlenné představenstvo 2 stěžejní úkoly. V dohledné době bychom rádi změnili název Mateřské centrum Beruška na Rodinné centrum Beruška, a to právě z toho důvodu, že už sem nechodí jenom maminky, ale i tatínci s dětmi a chodí i babičky a dědečkové. Takže to je první náš úkol a dalším průběžným úkolem je žádání o dotace, jak SFO, tak jeho Český kraj. Sledujeme průběžně a modlíme se, aby nějaké finance přišly. A jak se to maminkám daří? No tak střídavě oblačno, někdy to vyjde, někdy ne. Činnost Berušky je z velké části postavena na dobrovolné aktivitě samotných maminek, ale bez stálých zaměstnanců by nemohla existovat. V současné době tady máme 3 pracovní síly, které jsou hrazené ze společensky účelného místa od úřadu práce. Jsme za to moc rádi, protože bez toho by Beruška opravdu nemohla fungovat. Máme tady tedy pracovní místo koordinátorky, uklízečky a ekonomky. Mezi hosty na narozeninové párty byla také Jitka Vápeníková, která vedla Strakonickou Berušku 7 let. Já jsem určitě za sebe strašně šťastná, že vůbec ta idea přežila, protože ta prostě bez dobrovolníků nepřežije. Takže když odcházela se mnou ta skupina maminek, co byla dobrovolných, tak jsme měli trošku obavu, jak to dopadne. A chtěla bych teď poděkovat maminkám, které to, se toho ujali a které to vedou dál, protože ta idea je skvělá. Členem mateřského centra Beruška se může stát fyzická nebo právnická osoba, která podala písemnou přihlášku, souhlasí s platnými stanovami a byla zapsána do seznamu členů. Členství vzniká okamžikem zaplacení půlročního členského příspěvku. Slavnostní vernisáží věnce Strakonického hradu byla zahájena výstava Ladislava Márie Wagnera s názvem Doteky. Ladislav Mária Wagner se narodil do umělecké rodiny v roce 1945. I přes nesporný talent nebyla jeho cesta k umění snadná. V době minulého režimu se staly jeho názory i výtvarné zaměření nepřijatelné pro tehdejší politické smýšlení. Přišel zákaz studia na vysoké škole, byl několikrát násilně hospitalizován a poznal i těžkou práci havíře na Ostravsku. Několik let se o něm nesměl psát a nesměl vystavovat svá díla. Nakonec byl odstraněn do jeho českého městečka Rožmberk.
přes všechna úskalí, kterými si musel projít, vytvořil v 70. letech dílo, o které se začaly zajímat jak odborné kruhy z tuzemska, tak i z ciziny. V současnosti jeho experimentální tvorba známá po celém světě a jeho zajímavá díla jsou součástí mnohých soukromých i státních sbírek. Jedinečnost jeho tvorby spočívá v tom, že používá dnes již ne tolik známé techniky malby, a to vytírání z bílého emailu nebo zlata. Malíř příležitostně tvoří i v zahraničí, většinu času však tráví v malé vesnici Hájany v jižních Čechách, kde žije a pracuje. Jeho obrazy budou k zhlédnutí do 1. listopadu. A pojďme ke sportu. Na začátku září se uskutečnilo mistrovství republiky v metané na asfaltu, na kterém velký úspěch zaznamenali reprezentanti strakonického regionu. Ve dnech 5. a 6. září se na mistrovství republiky v metané na asfaltu ve Včelné rozdávaly medaile jak v soutěži družstev, tak v soutěži jednotlivců. Právě v jednotlivcích zaznamenali velký úspěch reprezentanti strakonického okresu. V ženské kategorii získala 3. místo Vlaďka Bendlová z Dražejova, která s metanou začínala v Katovicích a nyní reprezentuje tým TM Bodňany. Mužská kategorie se stala kořistí reprezentanta TJ Sokola Katovice. 1. místo v absolutním pořadí jednotlivců vyhrál Roman Kuděj, který směřuje své poděkování hlavnímu průkopníku metané v Katovicích. Tak já vlastně ráno, když jsem viděl, jak je to rychlý, tak jsem si vzpomněl na našeho zakladatele metaný, na Míru Lafatu, který říkal, musíš si tu ruku sladit s hlavou. Ta hlava to řídí a ta ruka to tam pouští. Tak jsem se snažil se podle toho zachovat. Byly to problémy ubírat, ale povedlo se a jsem strašně šťastný. Kdo sportuje, nezlobí, byl název sportovního dopoledne, které pro 450 školáků ze 16 tříd strakonických základních škol připravil oddíl házené HBC Strakonice. Smysl již 4. ročníku je stále stejný. Probudit v dětech větší zájem o aktivní sportování. Házenkáři dětem strakonických základních škol ve věku od 6 do 11 let nabídli krytou halu, v níž si mohli na 14 stanovištích vyzkoušet svou sportovní dovednost. Několik starších děvčat, která jsme zastihli před halou, se sice už pro svůj věk nemohla soutěží zúčastnit, ale s atraktivním sportovním dopolednem byla spokojena. Mně se to tu líbí. A čeho se zúčastníš? Všeho. Tobě? Jo, líbí se mi to taky. Je to dobrý nápad? No, asi jo. A sportujete vůbec? No, jo, tak asi jo. Tak třeba oblíbený sport. No tak líbí se mi basket. No. Líbí se někomu házená? Já jsem ji hrála. Já jsem ji 4 roky dělala. A proč už ne? No, protože pak jsem měla s nohou něco, musela mi operovat nohu, takže jsem s tím musela skončit. Méně spokojení s pohybovým nadáním dnešních dětí už ale byli samotní organizátoři. Snažíme se prostě představit ten sport, podívat se na ty děti, jak jsou vůbec obratní, jak jsou schopni pracovat s balonem, a co zjišťujeme, tak je to tak, že ty děti jsou hodně zanedbaný. Sportovní aktivity nabídnuté dětem zábavnou formou se nekonaly jenom v hale, ve které se o ně starali házenkáři, pracovníci Strakonického dětského domu dětí a mládeže a další organizátor Johnson Control Strakonice, ale také před halou, kde se na doprovodném programu podílel celý integrovaný záchranný systém, policisté, hasiči a strážníci městské policie. Děti zde zaujala nová pojízdná kriminalistická kancelář, schopná okamžitě vyjet s veškerou výbavou do nejnáročnějšího terénu. U stánku městské policie zase obdivovali policejní pouta nebo tyč na odchyt toulavých psů. Přes veškerou atraktivitu je chválihodná akce Kdo sportuje, nezlobí jen počátečním impulzem pro sportování dětí. Je to velká práce, je to práce jak učitelů na základních školách při tělocviku, aby s těma dětma pracovali a potom ty zájmové kroužky nikdo nenahradí, takže aby rodiče si uvědomili, že to dítě žízdě nebude, tak na tom jako dobře zdravotně nebude do budoucna.
Ten den pracovníci Domu dětí a mládeže nabídli dětem také rozmanité zájmové kroužky a další volnočasové aktivity, aby netrávili čas třeba jenom u počítačů. A to už je ze zpravodajského bloku Strakonické televize opravdu vše. Přeji vám krásný zbytek září a něco dobrého z Václavské pouti.